Dobrý den, přátelé! Dnes, v pondělí 23. října, je tu 296. den roku. Když poslední dvě číslice otočíme, tak dostaneme takové sympatické číslo 69, které mimo jiné znamená počet dní do konce roku. A v tento den má svátek Teodor a všechny jeho mutace. Jméno Teodor, zvláště ve verzi. Teodor z H nezapře svůj řecký původ. Ještě zajímavější než znění jména je jeho význam, dle něhož je totiž muž jménem Teodor darem z rukou božích. Svým blízkým tak nositel jména Teodor přináší poselství z nebes, radost a lásku. Mužské křestí jméno Teodor má i ženský protějšek ve jménu Teodora. Jména představují počeštělou verzi jmen Theodor, archaicky Theodorik, a Theodora, se kterými se pojí stejný původ a význam. Jméno se ve staročeštině vyskytuje také jako Dětřich. Významově jsou jménu Theodor příbuzná i další jména, například Božidar, Bohdan, Jonatán, Matěj, Matouš a jiné. Mužské křestí jméno Teodor má svůj původ v řečtině. Překládá se ze dvou řeckých slov. Prvním je Theos jako Bůh a druhý Doron dar. Významem jména Teodor řeckého Teodoros je tedy dar Boží, dar od Boha či také chvála Boží. Jménem Theodor bylo u nás údajně pokřtěno 462 lidí a tudíž je na 254. místě na pomyslném žebříčku popularity. Těmi dalšími, kteří dnes slaví své jmeniny, jsou kromě Teodora a mutací tohoto jména i dámy honosící se jmény Thea, Teodora a Teodosie a také Fedor a Fedora. A ve světě? V Maďarsku je státní svátek, v Brazílii Den ozbrojených sil a v Severní Makedonii Den makedonské revoluce. A je tu malé historické okénko. V roce 1526 zvolil Český sněm jednomyslně Ferdinanda I. Habsburského králem, čímž započala takřka čtyři století dlouhá Habsburská vláda nad českými zeměmi až do roku 1918. A teď třikrát něco ve spojení s druhou světovou válkou. Roku 1936 byla zřízena Stráž obrany státu, ve zkratce SOS, a proto se jejím členům říkalo Sosáci. Roku 1942 britská 8. armáda pod velením generála Montgomeryho zaútočila u El Alameinu na německý Afrika Corps generála Romela. A v roce 1944 začala bitva u mezi Japonském a USA s Austrálií. Bitva skončila 26. října porážkou Japonců. 23. října 1946 byl popraven Kurt Darige. To byl SS Oberstgruppenführer a šéf pořádkové policie v Hitlerově velkoněmecké říši, zastupující říšský protektor v Čechách a na Moravě v letech 1942 až 3. Jeho působení je spojeno s vyhlazením lidic, ležáků a téměř se 14 popravami českých vlastenců. Po skončení druhé světové války byl britskými úřady vydán na žádost československé vlády do Československa, kde byl mimořádným lidovým soudem odsouzen k smrti a popraven dne 23. října 1946 v Praze. Inu, kdo s čím zachází, tím také schází. A jdeme dál. Roku 1956 vypuklo maďarské povstání a v roce 1993 byla Česká republika zvolena nestálým členem Rady bezpečnosti OSN. V roku 1997 po léta trvající debatě přijala poslanecká sněmovna parlamentu České republiky ústavní zákon o vzniku vyšších územních samosprávných celků. Bylo vytvořeno 14 krajů. V roce 2002 Čečenští teroristé obsadili moskevské divadlo a zajali asi 700 rukojmých. No a nakonec tu mám rok 2018 a jedno významné stavební dílo. V Číně byl otevřen 55 kilometrů dlouhý most Hongkong-Chuhai-Macao. Tak to bychom měli za sebou malé historické okénko a podíváme se, co tu máme dál. Podle katolického kalendáře má dnes svátek svatý Jan Kapistrán. To říkám proto, abychom se nedivili znění pranostiky pro dnešní den. Ta zní, na Jana Kapistrána za oráčem běhá vrána. A po pranostice tu mám ještě něco o teplotních rekordech. V roce 1777 byla naříjen pěkná kosa, Rovných 6 stupňů pod nulou. Zatímco v roce 1998 bylo příjemných 19,6 stupně Celsia, samozřejmě nad nulou. Teplotní rekordy uzavírají úvod dnešního monitoru a ten se může směle vydat dovod mediálního prostoru. Nejprve se podíváme na čínsko-americké vztahy. A proto zalistujeme v časopisu argument. Čína v reakci na sankce USA omezuje vývoz klíčové komodity. Obchodní spor mezi velmocemi Čínou a USA vrcholí. Peking v pátek oznámil, že omezí vývoz grafitu. Tato surovina je mimo jiné potřebná pro výrobu baterií. Opatření by tak mohlo vážně zasáhnout i německý automobilový průmysl. Který již ve prospěch Číny ztratil značný podíl na trhu. Čína vyžaduje zvláštní vývozní licence pro tři vysoce citlivé druhy materiálu, oznámilo v pátek v Pekingu ministerstvo obchodu a cel. Úřady toto opatření zdůvodnili národní bezpečností a poukázali na to, že kontroly vývozu grafitu jsou běžnou mezinárodní praxí. U pěti méně citlivých druhů grafitu, které se používají například v ocelářském průmyslu, Čína podle prohlášení od vývozních kontrol upustila. Informovali noviny Berliner Zeitung. Čína je nejvýznamnějším vývozcem grafitu a Německo je stejně jako mnoho dalších zemí na světě na čínském vývozu grafitu silně závislé. Řekla listu Berliner Zeitung expertka Sofia Damová z Německé agentury pro suroviny. Dodala, že v případě dovozu grafitu pro výrobu baterií je tato závislost obzvláště vysoká vzhledem k vysoké koncentraci na Čínu v celém hodnotovém řetězci. Omezení vývozu se dotýká i německého průmyslu, zejména automobilového, uvedla Damová. Do jaké míry nelze v tuto chvíli říci, protože zatím nejsou k dispozici žádné další podrobnosti o dotčených specifikacích. Čínská vývozní omezení jsou považována za odvetu za americké sankce proti čínskému technologickému sektoru. Washington nedávno zpřísnil vývoz mikročipů pro umělou inteligenci, strategicky důležité odvětví, v němž chce Čína dohnat ztrátu. Především v červenci Peking omezil vývoz Gália a Germánia, dvou surovin důležitých pro elektronická auta a mikročipy. Čínské ministerstvo obchodu ve středu uvedlo, že USA neustále překračují pojem národní bezpečnosti, zneužívají opatření pro kontrolu vývozu a uplatňují jednostranné obtěžování, s čímž je Čína kejně nespokojena a důrazně proti tomu vystupuje. Spojené státy chtějí bránit vzestupu Číny jako vedoucí technologické mocnosti, protože Peking je v této oblasti na rychlé cestě. Jako i v mnoha jiných případech, k tomu musím něco dodat. Když vidím, jak Číňané omezují vývoz grafitu pro baterie, tak mě tak napadá, jak pak to dopadne s výstavbou baterkárny, kvůli které zrušili letiště v Líni. Mimochodem, když jsem zmínil Líně, tedy správně letiště Plzeň líně, dříve také Dobřany líně, tak to bylo založeno jako vojenské letiště v roce 1952 a od roku 1996 je veřejné. Jeho areál má 400 hektarů a je v majetku Ministerstva obrany České republiky. V roce 2021 se na tomto letišti uskutečnilo celkem 19 507 pohybů letadel, takže nejvíce využívaným letištěm nejen v plzeňském kraji, ale i v celé západní polovině Čech, přičemž je letiště domovem pro více než 70 letounů různých provozovatelů, mimo jiné je využívané také leteckou záchrannou službou, provozovanou armádou České republiky. No a vzhledem k tomu, že nejen, ale i ostatní známe své papenheimské, tak si tak řekneme, že tohle určitě předpokládali a za to elektrošílenství a baterkárnu skryli skutečný záměr, jak naložit z pozemky po zmíněném letišti. A nebo, že by v těchto strategických rozhodnutích měli prsty chovanci z nedalekého ústavu. Může se někdo u nás takovým myšlenkám ubránit? A jen poslední poznámka. Je zajímavé, kam se od čínského grafitu může člověk dostat. Inu vše se vším souvisí. A teď tu mám něco z řady zvané America First. Stát Oregon nepožaduje od maturantů znalost čtení ani matematiky. Tedy jednoduše řečeno, v Oregonu může získat střední vzdělání kdokoliv, třeba i mentálně zaostalý. Stát se samozřejmě ví s stý menšinám, pro které by bylo složení zkoušek za podmínek, kdyby se požadovala znalost čtení či dokonce matematiky příliš náročné. Středoškoláci v jednom státě byli státními úředníky zbaveni odpovědnosti dokumentovat své znalosti matematiky, aby mohli odmaturovat. A nemusí dokonce dokazovat ani znalosti čtení nebo psaní. Ohromující svoboda pro všechny se rozvinula v Oregonu, kde Státní rada pro vzdělávání jednomyslně rozhodla, že pauza v těchto kontroverzních požadavcích na maturitu bude prodloužena nejméně do roku 2029. To je podle zprávy Oregon Life. Hlasování nebralo v potaz přání oregonských voličů, kteří předložili desítky veřejných připomínek požadujících, aby byly standardy obnoveny. Požadavky byly původně zrušeny v rámci státních programů pro řešení COVID-19. Úředníci ministerstva školství tvrdili, že dokumentování znalostí, například prostřednictvím standardizovaného testu nebo jinými způsoby, bylo škodlivou překážkou pro historicky marginalizované studenty s neužitím státních testů a nepromítlo se do smyslu plného zlepšení úspěšnosti studentů po střední škole, vysvětluje zpráva. Tento krok přichází v době, kdy stále více korporací po celé Americe odstraňuje požadavek, aby uchazeči o zaměstnání měli vysokoškolské vzdělání, což je krok, který může v určitém okamžiku vést k rozšíření i na středoškolské diplomy. Členka správní rady Vicky López Sanchezová řekla, že hodnocení nebyla pozastavena, ale rada pozastavila nevhodné použití toho, jak byla tato hodnocení používána. Stát má stále požadavky na absolventy, které zahrnují určitý počet kreditů a dokončení plánu, který mapuje, jak studenti zamýšlejí dosáhnout svých cílů. Guvernérka Kate Brownová požadavky zmrazila a ministerstvo zahraničí navrhlo, aby byla tato hodnocení natrvalo zrušena. Zákonodárci na tento požadavek zatím nereagovali. Kritici tohoto kroku upozorňují na to, že na státní školství se nyní bude pohlížet jako na méně kvalitní. K uvedenému již jen dodávám, že také mnohé univerzity přijímají kvótově a bez přijímaček, které by potvrdili patřičné znalosti. Někteří negramotní studenti tak mohou v pohodě projít nejen střední školou, ale i univerzitou, neboť v rámci politické korektnosti a antirasismu se výrazně snižují požadavky na všech stupních škol. K tomu jen dodám. Když sleduji, co se děje v našem školství, tak mě to vůbec nepřekvapuje, protože Amerika, respektive Spojené státy, byly přece vždy náš vzor. A nevzdělaný člověk, a k tomu blbec, se lépe ovládá. A na řadě je třikrát necenzurovaná pravda. 100 000 směření od roku 1826 ukazuje, Lidé nejsou zodpovědní za změny obsahu CO2. Snad každý den se objevují nějaké nové důkazy, které poukazují na to, že celá klimatická politika je založena na lžích. Tou největší lží je samozřejmě tvrzení, že za údajné klimatické změny je zodpovědný CO2 produkovaný člověkem. Tato lež byla mnohokrát vyvrácena, Nicméně všechny názory či studie, které mainstreamový narrativ spochybňují, jsou cenzurovány a v oblasti klimatické celkově i široky jakákoliv diskuze přísně zakázána. Vědci, kteří odmítají podpořit vylhaný narrativ, tak nedostanou žádné granty a dotace. Podle nové studie přímá měření CO2 od roku 1826 do roku 2008 ukazují, že lidé mohou být jen stěží obvinováni ze zvýšení koncentrace oxidu uhličitého v atmosféře. Spíše jsou zatím přirozené příčiny. Především jsou výkyvy zjevně větší, než naznačují předchozí údaje. Fanatici nulového uhlíku obvinují lidstvo z nárůstu atmosférického oxidu uhličitého, i když se vlastně už dlouho ví, že hlavním tahounem výkyvů je globální ekosystém a nápravu podle klimatických fanatiků měla přinést dekarbonizace ekonomiky a produkce energie. Záměrně také ignorují relevantní studie. Ty nejen dokazují, že změny CO2 mají především přirozené příčiny, ale také to, že vliv slunce je zřejmě záměrně masivně podceňován. Nyní existuje další studie, která odkazuje na přímá chemická měření starých vzorků vzduchu, která jsou výrazně přesnější než ta zvrtání ledu. Kenneth Richards informuje o této studii v článku Zemřelý doktor Ernst Georg Beck, Strávil roky sestavováním komplexní chemické databáze úrovní CO2 měřených ve vzorcích vzduchu z celého světa. Bekova data měření CO2 byla zveřejněna po jeho smrti v roce 2022 ve vědeckém článku s názvem Rekonstrukce hladin pozadí atmosférického CO2 od roku 1826 z přímých měření na úrovni země. Který analyzoval 979 technických článků z 1901 stanice pro odběr vzorků vzduchu. Naměřená data od 19. století do poloviny 20. století vykazují značnou variabilitu. Mezi lety 1939 až 1943 dosáhly globální úrovně CO2 v atmosféře 383 ppm. Což je stejné jako v roce 2007. Později však úroveň CO2 klesla na 310 ppm koncem 40. let. Tyto výkyvy jsou v souladu se změnami teploty mořského vzduchu v závislosti na teplotě, což naznačuje, že teplota řídí změny CO2. Analýza naznačuje, že z nárůstu CO2 o 90 ppm od roku 1958 lze maximálně 12 ppm připsat antropogenním emisím. Ještě na počátku 40. let, kdy byly hladiny CO2 383 ppm, byl vliv antropogenních emisí považován za minimální. To spochybňuje konvenční chápání dynamiky CO2 a zdůrazňuje složitou souhru přírodních faktorů a lidské činnosti. Takže zde vidíme data a fakta, které je bezpodmínečně nutné vzít v úvahu v debatě o atmosférickém oxidu uhličitém a strašením o změně klimatu. Na tyto rozpory je nutné upozorňovat zejména proto, že globalisté Světového ekonomického fóra chtějí vší silou prosadit svou klimatickou diktaturu, aby mohli lidi zavíjat do jejich 15-minutových get a kontrolovat chování spotřebitelů pomocí digitálních měn centrálních bank. Teď něco z Ukrajiny. Ukrajinští zákonodárci hlasovali o zákazu největšího pravoslavného církevního orgánu v zemi. Zatímco část Ukrajinců, kteří se ujali pašování džihadistů do Evropy, pomáhá kontinent islamizovat, tak ti, kteří jsou doma, zbavují Ukrajinu v zemi již tradiční církve. Potlačení náboženské svobody na Ukrajině však podobně jako mnoho jiných excesů nějak nevadí těm, kdo prosazují její členství v EU. Velmi kontroverzní zákaz pro hlavní ukrajinskou náboženskou organizaci Ukrajinskou pravoslavnou církev právě prošel prvním kolem hlasování zákonodárců, protože církev udržuje styky s ruskou pravoslavnou církví s centrem v Moskvě. Stalo se tak poté, co ukrajinské bezpečnostní služby provedly několik razí proti pravoslavným klášterům a kostelům, včetně slavného kláštera Kijevsko-Pečerská lávra. Návrh zákona číslo 8371 o zákazu náboženských organizací spojených s Ruskou federací byl přijat v prvním čtení. Oznámil zákonodárce Jaroslav Železňák poté, co prošel poměrem hlasů 267 ku 15. Ukrajinská pravoslavná církev odsoudila tento krok jako závažné porušení lidských práv a náboženských svobod, které porušuje Evropskou úmluvu o lidských právech. Ale další zákonodárkyně Ina Sovsun to nazvala historickým rozhodnutím a vysvětlila zdůvodnění většiny parlamentu následovně. Abychom porazili agresora, musíme myslet asymetricky a nenechat Rusku žádný prostor, aby nám ublížilo. Po celou dobu války představitelé Zelenského tvrdili bez důkazů, že kněží a biskupové ukrajinské pravoslavné církve jsou někdy zprostředkovateli ruské rozvědky a zastávají pro putinovské názory. Ukrajinská pravoslavná církev odpověděla – Přijetí tohoto návrhu zákona nepochybně ukáže, že lidská práva a svobody, za které náš stát také bojuje, ztrácejí smysl. Ukrajinská pravoslavná církev potvrdila, že podniká kroky k obraně u soudů. Ukrajinská pravoslavná církev oznámila jmenování mezinárodního právníka Roberta Amsterdama z advokátní kanceláře Amsterdam a partner LLP aby pomohl s mezinárodní reakcí na stupňující se útoky ukrajinské vlády. Ochrana náboženské svobody všech Ukrajinců je zásadní pro pokračující podporu Ukrajiny jak ve Washingtonu, tak v klíčových evropských hlavních městech, řekl Amsterdam. Návrh zákona 8371 představuje významný krok zpět, porušení mezinárodních právních závazků Ukrajiny a vlastní ústavy. Amsterdam pokračoval. Na rozdíl od propagandy ukrajinské vlády je ukrajinská pravoslavná církev nezávislou církví, místo toho jsme svědky čistého politického pronásledování a oportunismu, který nemá nic společného s národní bezpečností Ukrajiny. V některých nedávných případech byli členové pravoslavného duchovenstva odsouzeni k trestu odnětí svobody nebo byli uvrženi do domácího vězení nebo byli šikanováni davy ukrajinských neonacistů pouze za to, že vyzývali k míru mezi oběma zeměmi. Ukrajinská pravoslavná církev hlásí, že vchod do ženského kláštera svatého zesnutí v Jelensku ve městě Černígov je blokován ozbrojenými lidmi. Snaží se obsadit prostory a vyhnat je a kněze. Pokud tento nový krok k úplnému zákazu Ukrajinské pravoslavné církve projde, znamená to, že zabavování kostelů a zatýkání duchovních státem se bude jen zvyšovat, protože Zelenský nyní vede válku nejen proti rusům, ale i proti pravoslavným křesťanům na samotné Ukrajině. K uvedenému jen dodávám, že je pravděpodobné, že tyto mnohdy několik století staré svatostánky dopadnou velmi podobně jako na okupovaném severním Kypru nebo v místech, odkud byli již v roce 2020 vyhnáni arméni. Staré historické památky se na těchto územích přeměnily v mešity, skladiště, chlévy či tělocvičny a v horším případě byly srovnány se zemí. No, a do třetice necenzurovaná pravda. To, co uslyšíte, s tím předchozím tak nějak souvisí. Na světové islámské konferenci o Fatvě vystoupila i zástupkyně EU, aby podpořila islám v Evropě. Kolik důkazů je ještě zapotřebí, aby Evropané pochopili, že v plánu je islamizace většiny našeho kontinentu? Vždyť v centru této islamizace je samotná EU, která dlouhodobě i z vašich peněz platí štědré dotace různým organizacím muslimského bratrstva. Článků k tomuto tématu jste mohli číst bezpočet. Stejně tak je důkazem podpora muslimské invaze a prosazování kvót ze strany EU. Islamizace se v poslední době výrazně zrychlila a je zajímavé, že nyní již proti tomu nikdo neprotestuje, tak jako tomu bylo v roce 2015. Většina Evropanů stále plně podporuje EU i členství v této pro Evropany ničivé organizaci. Marion Lalis, která promluvila na konferenci o FATBě arabsky, mimo jiné oznámila, že vede konzultace s neziskovkami a výzkumníky, aby vytvořila mapu nenávisti vůči muslimům v Evropské unii. Tato koordinátorka EU v boji proti islamofobii také uznala přínos islámu a islámského dědictví pro Evropu. Zřejmě tím měla na mysli ono dobití části Evropy Osmany a Maury. Částí, které se podařilo dobít zpět, aby se je nyní podvratná EU snažila opět předat muslimům. A nejen tyto části, muslimům již předávají i další oblasti Evropy, kterým se v minulosti podařilo islamizaci se vyhnout. Tato šílená bruselská islamofilka hovořila na konferenci, která neustále zdůrazňovala nadřazenost muslimů nad nemuslimy a nutnost všesvětového zavedení práva šaria. Proti tomu se však Bruselem vyslaná škůdkyně, kterou si také povinně platíte, nijak nevymezila a jen zdůrazňovala, že se zasadí o přísnější boj proti islamofobii. Na téže světové konferenci o fatvě ředitel oddělení dialogu v egyptském domě fatvy šejk Taher Farouk Zaid připomněl, že právo šaria se podrobně zabývá formami homosexuality, odrazuje od nich, kvalifikuje je jako nemorálnost a stanoví za ně tresty. K těmto trestům patří většinou trest smrti s hozením z výšky, kamenováním, stětím nebo oběšením. Jen výjimečně jsou uvalovány mnohaleté tresty vězení. Řekl, právní fatva je jednou z věcí, které přispívají ke stavu společenské stability a eliminaci negativních jevů. Fatwa House usiloval o vydání solidní vědecké fatvy týkající se stavu homosexuality a jejich příčin. Tolik z konference, kterou podpořila také EU, a to dokonce včetně účasti zástupkyně pro boj proti islamofobii. Co na to asi jindy militantní evropská LGBTQ komunita? Zřejmě s potěšením vítá další muslimské ilegály, kteří se už těší, až těmto výtačům předvedou, jak vypadá takový letecký den. A jen pro představu. K tomuto článku je připojeno video, kde uvidíte reálné záběry trestání homosexuálů v Iráku. Brzy také v Evropě. Zdá se, že EU to podporuje. Nemám příliš důvěry v organizaci zvané Amnesty International, ovšem zaznamenání stojí to, co píše Global Research pod titulkem Gaza vyhlazování plynem s bílým fosforem. Amnesty International a Human Rights Watch schromáždili důkazy, včetně videa, že Izrael kromě bomb schazovaných z letadel používá proti lidem v gaze dělostřelecké granáty s bílým fosforem, skutečnou vyhlazovací zbraní. Bílý fosfor způsobuje těžké popáleniny často až do kostí, které se pomalu hojí a mohou se u nich rozvinout infekce. Pokud nejsou odstraněny všechny úlomky bílého fosforu, mohou při vystavení kyslíku zhoršit rány a znovu vzplanout. Spálení bílého fosforu na pouhých 10% procentech lidského těla je často smrtelné. Ti, kteří rány přežijí, často trpí celý život. Počet obětí v gaze je zatím asi 3,5 tisíce, zraněných asi 15 tisíc. Vzhledem k nedostatku léků a lékařského vybavení kvůli izraelskému embargu většina zraněných pravděpodobně zemře. K tomu se přidalo více než 13 pohřešovaných pohřbených pod troskami, včetně 600 dětí. Vzhledem k tomu, že ostřelování, které zasáhlo také nemocnici a způsobilo stovky obětí, pokračuje, izraelské velení nařídilo milionu palestinců což je polovina populace Gazy, aby evakuovali severní část a masově na jihu. Mezitím izraelská armáda posílá další tanky k hranicím Gazy v rámci příprav na totální invazi. Prezident Biden navštívil Izrael, aby ukázal spojenci americkou solidaritu tváří v tvář brutálnímu teroristickému útoku Hamásu. Ve čtvrtek se Biden nechal slyšet, že požádá kongres o dalších 14 miliard dolarů na vojenskou pomoc Izraeli na jeho válku proti Hamásu a dalších 60 miliard dolarů Ukrajině na boj s Ruskem. To představuje další potvrzení toho, co bylo zdokumentováno v epizodě 113 Grand Dangle. Útok Hamásu na izraelské obyvatelstvo v oblastech kolem bariéry Gazy, který si vyžádal tisíc obětí, byl součástí operace organizované spravodajskými službami Mossad, CIA a další. Podobné teroristickému útoku z 11. září 2001, která byla spouštěčem globální války proti terorismu, kterou rozpoutali Spojené státy invazí do Afghánistánu a Iráku. Cílem 11. září středního východu není pouze vyhladit palestinská území, ale otevřít válečnou frontu zejména proti Iránu na Blízkém východě, kde spojené státy a evropské mocnosti ztrácejí půdu pod nohama, zejména s nadcházejícím vstupem Iránu a Saudské Arábie do BRICS spolu s Čínou a Ruskem. A je tu slovenský blok, kopce, Fiktivní prolomení fronty přes Dněpr a další skazky. Nechal jsem si ty lži z našich médií chvíli uležet, aby se postupně udusili ve vlastní šťávě. Číst titulky o tom, jak se banderovcům podařila bezprecedentní invaze přes Dněpr a jak teď postupují hluboko do ruskem okupovaného území a rusové v panice prchají a porovnávat to s vojenskou realitou, prezentovanou jak generálním štábem Ruské federace, tak i generálním štábem Ukrajiny, bylo docela zábavné. Pro ukrajinští propagandisté denně rozvíjeli své fantazie a já jen čekal, jak se z toho vykroutí, až je dožene i reálná situace na frontě a oni už nebudou mít materiál, jak tento skutečný stav zamaskovat. No dočkal jsem se. Pohádka o velkém ukrajinském výsadku za Dněprem v těchto chvílích končí. Končí stále větším tichem, rozpadem zvuku a obrazu. Ani ne týden trvající dobrodružství Zelenského průlomu končí jako vždycky. Zbytečným krveprolitím, zbytečným masakrem mladých Ukrajinců, příslušníků námořní pěchoty. Ruské velení od počátku vědělo, o co Krymu v tomto průlomu jde – Jednak chtělo poskytnout materiál pro svou mediální propagandu, jednak naivně chtělo, aby Rusové přesunuli své jednotky z jiných bojišť, jako Záporoží, Artyomovsk a Děvka, na toto místo, aby zahnali ukrajinskou pěchotu zpět na levý břeh. Mediální humbuk Zelenského dosáhl, ale nevyprovokal Rusy k oslabení dalších bojišť. Naopak, rusové svým zdánlivě laxním přístupem ke zbytkům vylodění lákají domlínku na maso na dně pro nové a nové ukrajinské síly a pak je pomalu přemílají pomocí dělostřelectva a minometů. Výsadek, ačkoliv se v tomto případě skládal nikoli z desítek, ale stovek mariňáků, řídil palbu ze svých dlouho připravovaných obraných pozic. Ukrajinská námořní pěchota byla decimována dělostřelectvem, minomety, raketomety a leteckými pumami a raketami. Ruská palba se však nesoustředila pouze na ukrajinský výsadek na levém břehu Dněpru, ale mířila především na místa, kde se nacházejí posily, ženýní a obrněná vozidla, nebo kde se nacházelo ukrajinské dělostřelectvo. Tato ruská palba od Antonova mostu přes město až po jeho okraj znemožnila a znemožňuje Ukrajincům stavět pontonové mosty přes Dněpr nebo transporty pro obrněnou techniku. Ukrajinský výsadek nemůže počítat s mechanizovanými posilami natož s podporou těžkých zbraní. Osud vojáků je spečetěn z vojensko-strategického hlediska mají větší význam než toto smutné vylodění boje v okolí města Avdějevka. Zde se po počátečním ústupu podařilo Ukrajincům zahnat Rusy zpět z jejich pozic a hrozilo rychlé obklíčení města. Rusové se museli stáhnout z hald hlušiny a odpadu, odkud operačně svírali Avdějevku v kleštích. Po zhruba dvoudenním útlumu však rusové včera opět postoupili a znovu obsadili odkaliště. Kleště kolem Avdijevky se nebezpečně uzavřely. Včera večer byla v jejich nejužším místě mezi rameny nyní 6 až 8 kilometrů široká mezera, tento pás však stále umožňuje nouzové zásobování asi 12 tisíc lidí ukrajinské posádky a se stále podle slov Zelenského hrdině drží. Po neúspěchu velké ukrajinské protiofenzívy vidí Ukrajinci vyhlídky na osvobození území v Donbasu, Novorosy či na Krymu stále pesimističtěji. Dokonce i starosta Kijeva Kličko už učinil podivné prohlášení. Podle něj nemá smysl do nadcházejících parlamentních voleb zahrnovat ani formálně Ruskem okupovaná území. Tato území, která jsou již téměř deset let okupována, již de facto nejsou ukrajinská, nejen fyzicky, ale i mentálně. Je třeba být realistou a vyloučit je z projektu parlamentních voleb. Kyjev má však také své trumfy. USA mu poslali několik delších Abramsů a především taktické balistické rakety Atakms. Jejich použití na nepřipravené ruské síly protizdušné obrany u Berdiansku bylo úspěšné. A zřejmě bude znovu, zejména pokud ozbrojené síly Ukrajiny použijí rakety na vhodné cíle, skladiště, letiště atd. A tak si jsou další z řady zázračných zbraní západu, které rusům již delší dobu dělají medvědí službu. Jako u všech zbraní však rusové nakonec našli účinnou obranu proti těmto zbraním. To bude nepochybně případ i střel tax. Při žádosti o větší podporu Ukrajiny Biden řekl, že nové zbraně a nové peníze nemají ani tak pomoci Ukrajině zvítězit, jako spíše dopomoci spojeným státům, aby znemožnili Rusku zvítězit na Ukrajině. Inu neustálé přilévání oleje do ohně války je jistým dočasným způsobem, jak zabránit jedné straně ve vítězství. Mnohem levnějším a účinnějším způsobem by však bylo příměří a mírová jednání. Pokud by bylo vedeno čestně, na jeho konci by také nikdo nebyl vítězem ani poraženým. Pochopí to konečně odpovědné hlavy na jedné či druhé straně Atlantiku. Doufám, že nakonec ano. Jsem naivní. Nyní přichází se svým komentářem Štěpán Chá. Zbohem, Polsko! Čtyři roky přetřené na Fialovo. To si zvolili nebozí Poláci poté, co jim doposud vládní strana právo a spravedlnost předvedla na katolících postavený konzervatismus. Konzervatismus pro Evropskou unii potřebný a učebnicový, ale nekatolický, takže doma odsouzený k nezdaru. Prim, mám pocit... Hrála ve volbách loňská snaha PIS, tedy práva a spravedlnost, zakázat potraty a sáhnout tak do občanských svobod opravdu hluboko a citelně. A tak proti sobě postavili ženy. Štrajk kobiet se prostě neokecá. Právo a spravedlnost tak vlastně naplnil slova Karla Kryla. Přílišná oddanost ideálů končí tím, že v rámci boje proti alkoholismu zastřelíš dítě se sáčkem rumových pralinek. Tam je to přílišné poklonkování katolickým dogmatům a tím pádem odsouvání zdravého rozumu stranou. Rozhodně nevždy polská politika byla rozumná, vedla k prosperitě, ale také k oprávněnému strajku kobiet. Kdy rozhodnutí ovlivněné právem božským prozřením z Bible se politici pokusili propašovat do současnosti, a to pod heslem nespochybnitelné hodnoty tedy dogmatismus. Právo a spravedlnost i přes svůj konzervatismus, který vedl Polsko ekonomicky i politicky ku předu daleko víc, než naše česká cesta z chudoby do chudoby, skončil prohrou. Polsko se tak staví do fronty další služebné země Bruselu, kde budou procházet věci nadmíru podivné a ve výsledku zaměřené proti vlastní zemi. Dvě vlády u nás držely pevnou pozici stran povinných relokací migrantů, až ta Fialova podepsala migrační pakt. Polsko drželo pevnou pozici dvě období, teď reálně hrozí, že začne couvat. Zmírní svou rétoriku, odhodí konzervatismus a nasadí zemi parohy progresivní levice, pro kterou je všechno národní falešné a hodné odhození do Stejně jako Fiala před volbami říkal na zvyšování daní ne, ne, ne a před týdnem jeho vláda prosadila nejrazantnější zvýšení daní za posledních 30 let. Stejně jako Fiala před volbami na Green Deal říkal ne, ne, ne a při předsednictví Evropské radě Prosadil ty nejzelenější fantasmagorie. Stejně tak se začne chovat nová levice, progresivní polská vláda. Vůči unijním požadavkům skrotne a přizpůsobí se stejně jako my. Jistou naději pro setrvalý postoj při nejmenším k migraci můžou slibovat slova tiskového mluvčího občanské platformy, která bude s největší pravděpodobností sestavovat další vládu. Rozhodně nebudeme souhlasit s žádným řešením, které by vedlo k nárůstu počtu migrantů v Polsku, uvedl pro Euroaktiv mluvčí Jan Grabiec. Stejně jako svůj rozhodný postoj ukázal náš Fiala udání a u Daní, Green Deal a jako ukázal Rakošan svůj rozhodný postoj u migrace podpisem pod migrační pakt, který do posud vládní právo a spravedlnost kategoricky odmítal. Nová doba tvoří nové konfliktní zóny. Tam, kde se donedávna rvala okolítka levice s pravicí, tam se teď perou národně konzervativní s nadnárodně progresivními stranami. Právo a spravedlnost je strana národně konzervativní, jejich opozice je národně progresivní. Což s největší pravděpodobností znamená, že podobné sliby, jaké veřejnosti dal mluvčí Graběc, jsou jen plácnutí do vody. Jen takové nakrmení voličova stánu, aby dal pokoj na vládnutí. Jako u toho Fialy, jehož předvolební sliby byly jen regulérní podfuk na voliče. Takže s Bohem Polsko, čeká tě cesta normalizace. Ty máš naštěstí trochu výhodu, kdy polský prezident Duda není provládní a bude mít možnost novou progresivní vládu přiškrtit. My máme tu smůlu, že náš rozvědčík na hradě je poturčenec horší Turka. Ale my to zvládneme. Ještě dva roky a pak to vezmeme hákem k bratrům Slovákům a začneme zase dělat problémy celé Evropě. A to je dobře. Následuje komentář Jindřicha Kulhavého. Je to vůbec pro Fialu úspěch? Vláda Petra Fialy ustála již třetí pokus o vyslovení nedůvěry. Světe div se, v parlamentu jsou poslanci pěti koalice stále semknutí a při uvědomění si pravděpodobnosti prohry v předčasných volbách a ztráty korita podpořili Petra Fialu v pokračování ve funkci premiéra a tím i v dalším zadlužování České republiky a devastace životních podmínek jejich občanů v podstatě vyslovili důvěru sami sobě. Není to komické? Celá šaráda kolem možného ukončení pěti koalice ve vládě je především divadlem pro voliče. Dokud se vyjednávacímu týmu opozice nepodaří zlomit někoho z protistrany, jde v podstatě o ztrátu času. Poslanci TOP 09, KDU ČSL jsou v ohrožení, protože dle výzkumu veřejného mínění by se do poslanecké sněmovny už dost možná zpět nedostali je pro ně mnohem lepší vydržet ještě dva roky, mít zajištěnou existenci, za provládní kývání pobírat tučný bakšiš a vylepšit si i úroveň důchodu. Navíc by se proti nim při případné dezerci obrátili dosavadní kolegové a začal by hon na čarodějnice. Tady tedy ANO a SPD uspět nemohli. Určitou šanci by mohli mít u a ODS, pokud by v těchto subjektech existovala nespokojená menšina. Vnitrostranický boj však zatím nevnímáme, byť právě u ODS jsou politické atentáty součástí dlouhodobé existence. Své Sarajevo zažil i Václav Klaus starší. Momentálně blištivý Péťa drží otěže pevně v ruce a ani jeho vyloženě tragický přístup k vládnutí a snižující se obliba ODS nevedou k nespokojenosti uvnitř Špartaje. To se může změnit až neúspěchem u dalších parlamentních či ještě dříve eurounijních voleb. Ve stan asi i přes řadu podezření a kau stále vládne klika kolem ministra vnitra Víta Rakušana. Ani v tamním zákulisí zatím nelze vnímat širší oponenturu a zdá se, že vzájemné krytí křiváren v době, kdy stan ovládá vnitro a OD spravedlnost, nemůžeme čekat na výsledky vyšetřování jinak smrtících kaus. Z nich nejvýraznější je dozimetr a chobotnice, kterou představuje. Opozice na to často upozorňuje, nicméně zdá se, že příběh ex-ministra za ČSSD Davida Ráta je natolik pro politiky odstrašující, že se jim skutečně nechce dopadnout stejně a rozkrývání se snaží zahrát do stracena. Rakušan ustál i vlastnictví a používání šifrovacího telefonního přístroje, přičemž nebyl jediný, kdo ho měl. Média ovšem spíše mlčí, opozice může volat po potestání kam chce, ale snaha vše dořešit je prostě malá. Hlubuček dále užívá výdobytky své politické minulosti a ostatní spojení s drancováním státních a polostátních peněz jsou zatím v relativním klidu. Policie radši řeší daňové poplatníky, kteří se znelíbili finančnímu úřadu, Často ještě za dob zaklekávání finanční zprávou, vedenou či inspirovanou Andrejem Babišem. Na toto zvěrstvo doporučujeme nezapomínat stejně jako na covid hystérii a protiruskou propagandu schovanou za smyšlenou aférou v Vrbětice, vyhozených do povětří údajně ruskými agenty. To jen pro připomenutí, že pěti koalice není zdaleka jedinou pakáží ve sněmovně. Ano. Dá se říci, že situace na naší politické scéně je tristní. Nový průvan by rád udělal Jindřich Reichl se svým pro. Objíždí zemi se semináři a vystoupeními, což si pamatuje z dětství v Trikoloře, kdy po České republice putoval Václav Kaus mladší i se Zuzanou Majerovou. Kdo tehdy věřil trikoloře a nebylo nás tak málo, musí být zklamán ze současného stavu. Reiche logicky začal jinde a snaží se hovořit s občany, kterých je na jím pořádaných akcích stále víc. Za současné situace bude sice těžké dostat se do širšího povědomí, cenzura a mediální blokáda jsou zbraní v rukách liberálů sloužících proti komukoliv, kdo by je ohrožoval, ale Reichovi se to daří. A to přes smutný vývoj kolem další tváře odporu Vrábela, Jehož sláva pohasla a místo spolupráce čtí kolem sebe síru. Navíc zkouší semlít státní systém, který našel v Rábelovi slabiny v podobě jistých finančních nesrovnalostí. Nyní ti samí lidé hledají díry ve rychlově minulosti a vzhledem k právnické praxi to mají trochu jednodušší. A jeho se býje jako lev. Otázkou boje je snaha přivést k zodpovědnosti za své výroky řeporijského starostu a exota politické scény Pavla Novotného. Pokud se to povede a oblíbenec Petra Pavla či krasavice Nerudové skončí před soudem, bude to úspěch. Nečekejme předčasný konec Petra Fialy, Markéty Pekarové, Adamové ani odchod z vlády od Pirátů. Vůně peněz je příliš omamná na to, aby se něco změnilo. Pětí koalice si zajišťuje budoucnost, drancuje státní rozpočet, okrádá občany a kryje si navzájem záda, to vše za skrytého potlesku Evropské komise. Polské volby ukázaly, že to tak funguje i jinde, na ústa tak padne další národ zbývalé RVHP. Slováci mezi tím zkouší povstat z liberály připravovaného hnoje a uvidíme, zdali se jim to podaří. Čaputová dělá vše proto, aby nikoliv. Příliš dobře si uvědomuje svou vděčnost za dosazení na místo, o kterém snad nemohla ani snít, a odvádí nadále špinavou práci pro své mecenáše. Naše pseudoelity elity si umí spočítat, že se jim vyplatí držet se u moci minimálně do konce volebního období, hrabat pod sebe a připravit si klidné stáří. Hmotnou odpovědnost nemají, takže si s budoucností občanů České republiky hlavu lámat nebudou. Miliardy vyprané přes Ukrajinu různé funkce a neziskový sektor jim nikdo ani po prohraných volbách nevezme, v tom je politická kultura pro všechny potenciální zloděje z řad politiků stejná. Praxi je, co jsme si, to jsme si, terasky krademe my. Jediným, kdo může vládu Petra Fialy ukončit, je tak ulice. Ta je však tak rozhádaná, že tu budeme nadále trpět pod byčem zvolených otrokářů a jen remcat, což přesně vystihuje českou mentalitu. A teď je tu Lubomír Man. Chodil europoslanec Zdechovský do školy? Vypadá to, že ne, Protože jak by člověk, který má za sebou alespoň základních devět povinných školních let docházky, mohl, a to dokonce dvakrát v časovém rozpětí spíš vteřin než minut, vyslovit tuto strašlivou větu týkající se současné krize na Blízkém východě. Jde o ukončení sporu mezi oběma těma dvěma stranama. Což dvakrát zaznělo. A vám, co by posluchačům, dvakrát zadunělo do uší ve čtvrtek odpoledne, a to při sledování rozpravy europoslance Tomáše Zdechovského z KDU ČSL s televizní moderátorkou v programu ČT24. A nemysleli jste přitom jen na tu školu. Četl tenhle člověk v životě nějakou českou knihu? Mluvíval s lidmi, kteří mluvili česky? Kdyby ano, tak by mu z české řeči muselo v puse přece něco zůstat, a když ne v puse, tak v hlavě, která by mu, kdyby v ní bylo víc fištronu než v té puse, musela při pevním vyslovení uvedené věty přece vyslat signál, že ono právě vyslovené znělo jaksi podivně a že si tedy musí na to, co říká, dát příště větší pozor. Ale ta hlava žádný takový signál nevyslala. Český europoslanec ve stavu nejlepšího rozmaru a zřejmě s pocitem, jak pěkně to k republice hovoří větu zopakoval a já začal psát tuhle hořkou glosu. Přidám glosu ke glose. Divím se, pane Lubomíre, že se podivujete nad tím, co Eurohujer Zdechovský vyplodil. Spíš byste ho měl pochválit, protože s podivem, že v hlavě, kde je mezi ušima vítr, vůbec něco vzniklo? Je tu poslední dnešní příspěvek a s ním doktor Ivan David. Hlasoval jsem proti nasypání 50 miliard eur do ukrajinské černé díry. Evropská komise předložila návrh na nařízení o zřízení nástroje pro Ukrajinu. Zjednodušeně řečeno, Šlo o zmocnění komisy vyplatit Ukrajině 50 miliard eur na financování války proti Rusku. Komise původně chtěla ukrajinské vládě 78 této částky dát jako nevratnou finanční výpomoc. Kijevský režim by peníze mohl použít na doplnění chybějících peněz ve svém státním rozpočtu bez nějakého vázání na konkrétní účel. Prostě aby v době, kdy většina firm krachuje, protože jim armáda odvedla zaměstnance, kteří padli kdesi u Artyomovska nebo Robotina, mohl výpadek daňových příjmů Ukrajiny nahradit penězovod z Bruselu. Každý, kdo někdy slyšel o státním hospodaření ukrajinské vlády, si umí představit, kde by asi velká část těch peněz skončila – Madame Zelenská by si u Cartiera v New Yorku nakoupila další diamantové šperky za miliony dolarů. Realitní makléři ve Španělsku či Francii by matce Vladimíra Zelenského ochotně našli další luxusní vilu k těm, které už podle zpráv z různých médií vlastní v Itálii, Velké Británii a v Egyptě. Maďarští pohraničníci by na šengenské vnější hranici EU mohli pochytat ještě více poslanců Ukrajinské věrchové rady, kteří by bez proclení vezli stovky kil zlata a kufry plné peněz v množství větším, než povoluje směrnice EU proti praní špinavých peněz. Podle původního záměru komise mělo být na rekonstrukce válkou zničené infrastruktury použito 16 peněz, které chce Brusel Ukrajině poslat. Dalších 5% chtěla komise účelově vázat na přepsání ukrajinského práva, aby splňovalo požadavky Actius Communitare neboli Směrnic o nařízení EU. Jako perla v textu nařízení září návrh, aby 1% peněz bylo použito na boj proti korupci na Ukrajině. Při čtení původního návrhu komise mě tato část zaujala asi nejvíce. Strašně mě zajímalo, v čích kapsách skončí hromady peněz na boj s korupcí a kdo z ministrů a státních úředníků z toho dostane provize. Při jednání ve výborech Evropského parlamentu však taškařice nabrala ještě vyšší grády. Kolegové z rozpočtového výboru a z výboru pro kontrolu a dalších výborů, kterým byl návrh na řízení přikázán, odvedli opravdu kuriózní výkon. Do návrhu nařízení zapracovali všechny opičárny, které jsou zvyklí připisovat do všech návrhů směrnic a nařízení EU. Podle sady pozměňovacích návrhů, které nám na plénum předložil k hlasování garanční výbor, by všechny peníze měly být utraceny inkluzivně, měla by být podporována rovnost mužů a žen a všech pohlaví, kolik jich aktuálně někdo vymyslel. Zapomenout by se nemělo ani na financování LGBT. Vrcholné číslo předvedli stoupenci zeleného údělu, kteří dotace na rekonstrukce válkou zničené ukrajinské infrastruktury podmínili tím, aby po opravě veškeré objekty splňovaly požadavky na snižování emisí CO2 podle pařížské klimatické dohody. Nyní je podle odhadu Světové banky zničeno asi 55 ukrajinské kritické infrastruktury, jako jsou elektrárny, teplárny, rozvody elektřiny a plynu a vodárenská infrastruktura. Vysoce přesnými ruskými raketami byla těžce poškozena i železniční síť. Je dost pravděpodobné, že se Ukrajina bude logicky snažit opravit energetické podniky za jakoukoliv cenu, aby se vyhnula blackoutu. Formulace použité v textu, které podmiňují financování oprav infrastruktury plněním požadavků pařížské dohody o klimatu, právně znemožní použití peněz EU na opravy. Pokud se mají Ukrajinci vyhnout masivním výpadkům dodávek energií, potřebují nutně opravit existující elektrárny a teplárny, které byly v dobách Sovětského svazu postaveny na uhelný nebo plynový pohon. Jejich nahrazení větrníky a slunečníky, jak si to představují klima fanatičtí poslanci, nezajistí v zimě dost energie, aby lidé v bytech a na pracovištích v krutých mrazech nemrzli. Po zhroucení elektrárenské sítě následuje výpadek dodávek ropy. Po ní humanitární katastrofa. Jsem v pokušení si myslet, že kolegové, kteří takto upravili návrh nařízení o finanční podpoře Ukrajiny, si na Ukrajincích chtěli metodou pokusů na lidech vyzkoušet, co bude v praxi znamenat zavedení všech směrnic a nařízení, které schvalují v rámci zeleného úděl. Hlasoval jsem proti tomuto právnímu paskvilu mimo jiné i proto, že ani po úpravách provedených kolegy z výboru v něm není obsažen ten nejdůležitější údaj. V textu nikde není napsáno, z jakých zdrojů budou výdaje financovány. V sedmiletém rozpočtovém plánu EU, nazývaném víceletý fiskální rámec, nejsou pro Ukrajinu žádné peníze vyčleněny. Není dořešeno, zda si na dotování Ukrajiny EU vezme další půjčku, nebo zda budou provedeny škrty v rozpočtu EU, například v oblasti společné zemědělské politiky. A to už je pro dnešek vše. Od mikrofonu monitoru studia Kali svobodného rádia se s vámi do zítřka ovšem dáli bůh a cenzor loučí Ivan Votava. Nashledanou.